pamatuju. Teď už je to jiné, děti se budou učit pracovat ze skupiny. Vaše rodiče, já vás velice vítám na zelené, první třídě. Přeji vám, aby se vám tady v té krásné, útulné třídě, která je vyzdobená spoustou pomůcek, ale hlavně máte krásné pomůcky i na stolečcích, tak aby se vám zde dobře žilo, když budete trávit ty 4 až 5 hodin denně, abyste byli všichni spokojeni, aby ta změna, kterou absolvujete vy děti, ale i vaše rodiče, aby byla co nejméně citelná, abyste všichni do těch nových kolejí plynule zajeli bez nějakých problémů a hlavně, abyste načerpali tady vědomosti a mohli se posunout dál skupy do dalších ročníků. Umíte do několika napočítat? Já umím do 90. Jo, tak to počítajte si do druhé třídy už rovnou dál. Do kolika? Já umím do 20. Do 20, to úplně stačí na první třídu, že jo? No, tak v tom červnu a budete umět to, co si tady Gabča přeje, aby uměla číst a ještě uměla aj psat, což je úžasné. Já vím, že není to vůbec jednoduchý přechod ze školky, ale to určitě zvládnete. Chtěla bych říct, že jestliže tady děti mají trávit 4 hodiny i více, tak přece je to jenom velký zvon v jejich životě. A proto bych vás, rodiče, chtěla moc poprosit, buďte zlomí hlavy a pomožte jim. Čím víc se vám podaří do té školy dostat, zvládnout všechny povinnosti, které mají, budou spokojeni vy, budou spokojeni i vaše děti. Na základní škole celkem v Boskovicích máme zde 3 první třídy, 1 první třídu na Sušilové a 2 první třídy jsou na Slovan. Teda ve školce narozeniny, na všichni děti, mě ve školce dávají, aby měla samý děti. Aby ti měla samý děti. Myslím, že jen však dětem tady.